Obraz první. Scéna je jednoduchá. Nízký stolek uprostřed a na něm může být, ale nemusí, láhev vína a dvě sklenky. Dvě pohodlná křesla a v pozadí závěs. Vybledlý nebo vyrudlý. Obojí je možné. A na něm ještě zřetelné prvky italské renesanční architektury. Může to být Pisa, Florencie nebo Verona. V jednom z těch křesel sedí Romeo a v druhém Julie. Oba jsou pokročilého věku. On vypadá na 80. Ona, jako všechny ženy, mladší. Romeo má před sebou cosi jako nízký pultík na noty a na něm otevřenou knihu. Předčítá z ní závěrečné stránky hry o Romeovi a Julii. Ty hořký vůdče, doprovod mě k ní. Veslaři zaber, najeď na skálu mou loďkou mořem utrmácenou. Jdu, Julie, pije. Ach, lékárníku, nelžeš, ten jed je rychlý, umřu v polibku. Zemře. Zdá se být dojat. No není divu, mluví o vlastní smrti. Vytáhne dokonce kapesníka a otře si teatrálně obě oči. Teď hovoří Julie. Co to máš v ruce, miláčku? Už vím. Skleničku s jedem. Ty ses otrávil. Lakomec? Vypil všechno, ani kapku nenechal pro mne. Políbím tě narty. Snad na nich zůstal nějaký ten jed, aby mi pomohl z mého utrpení. Líbá jej. Máš teplá ústa. A naštěstí máš dýku. Sem patříš, dýko. Tam si rezivěj. Probodne se. Klesne na tělo Romeovo a zemře. Zdá se být opět dojat. Znovu si otře oči šátkem, pak pohledne na Julii, odloží brýle a pochopí, ona spí. Všimli jste si, vážení, ona spí. Julie usnula. Usnula ve chvíli, kdy já tady popisuji náš společný osud, naši společnou smrt. Prosím, kdybych to popisoval vlastními slovy, pochopím a omluvím to. Ale ty verše, které tu pronáším, napsal sám velký William Shakespeare. Co to tam povídáš, Romeo? Cože? Ptám se, o čem to tam hovoříš. Vidím, že jsi vstal a slyším, že tam o něčem mluvíš. Já? Je tu snad ještě někdo jiný? Samozřejmě, že ty. Mluvím tu o tvé smrti. A o své smrti, Julie. O naší smrti a ty spíš. Usnula si při mém přednesu. Přednes? Jsem se z toho rozkašlal. Tomu ty říkáš přednes. Kdyby ten tvůj přednes byl dobrý, neusnula bych. Přednáším ti tyhle verše už několik set let, ale ještě nikdy si při nich neusnula. Nikdy. Ještě nikdy si z toho nevšiml a neříkej tomu přednes. No a proč ne? A proč mi to říkáš až dnes? Protože kdysi to přednes byl. Linie řeči byla obrazem linie dění. Přízvuky citové i rozumové byly správně rozloženy. Křivka věty kreslila správně její význam. Intonace respektující básníkova slova a především naprostá oproštěnost od falešného dojetí. Slyšeli jste to? Vážení? Falešné dojetí. Já tady pronáším slova velkého Alžbětince a ona mluví o falešném dojetí. Bývaly doby, kdy si při těchto verších bývala dojata i ty, Julie, a nebylo to, slyšíš, nebylo to nikdy falešné. Aspoň já bych to tak nikdy nenazval. Ano, Romeo, ty jsi četl a já bývala dojata. Dneska čteš a dojímáš sám sebe. Stává se z tebe sentimentální dědek. Na to snad mám ve své věku právo, ne? Víš, kolik je mi let? Ne, kolik? No já taky nevím.
Od doby, kdy mi bylo 160, jsem to přestal počítat. Haha, ty řekneš sentimentální dědek a sama se vyjadřuješ jako... Jak? Linie řeči, linie dění, správně rozložené přízvuky, citové i rozumové, intonace respektující básníka. A ze mne se možná stává sentimentální dědek, ale ty slyšíš, ty z tebe se stává? No co? No co, intelektuálka, prosím tě. Kde bereš ty svoje výrazy? Čtu. Sedím tady v té naší společné věčnosti a zatímco ty spíš, já čtu. Učím se, vzdělávám se a proto jsem ještě dneska mladší. Vždycky jsi byla mladší, to není žádná zásluha. Víš, kolik mi bylo tenkrát, když jsme se poznali? No ano, 14 let. Jak říká Shakespeare? Jak říká Shakespeare? Ústy tvé matky paní Capuletové. Tady to někde, počkej, tady. Hele, Capuletová. Dcera, jak víš, už není maličká. Chůva, vím na hodinu, kolik je let. Jak dlouho máme do svatého Petra? Capuletová na to 2 neděle neb o den o 2 víc. A chůva dodává, no víceméně za 2 neděle na svatou Anu její 14 let, vidíš? Vždycky jsem byla mladší. A vypadáš tak i teď. Nevypadám. Jsem. A nejsem mladší jen o to, o ty léta. Jsem mladší právě tím, že čtu. Mm-hmm. Jsem mladší tím, co vím, co znám, co cítím. Každý jinak trávíme tu věčnost tady. Nesmrtelní milenci veronští. Kdo tohle vymyslel? Shakespeare. Ne. Ten nás nechal zemřít včas. Možná, že předčasně, ale já tvrdím, že včas. Nesmrtelní milenci veronští. Víš, co jsme teď? Nesmrtelní milenci veronští? Ať už to vymyslel kdokoliv. Ne. 2 panoptikální objekty. Trčíme tady v tom svém osudu i v té své nesmrtelnosti jako 2 mouchy v marmeládě, jako 2 přilepené mouchy. Nebuď nevděčná. Nesmrtelnost je krásný úděl. Jak pro koho? A pro nás? Co to znamená pro nás? Přijedou, přihlédnou, vyslechnou, nic nepochopí, odjedou. Autokary plné turistů a čumilů. Račte prosím postupovat pomalu. Naskytne se vám jedinečná podívaná. Nesmrtelná dvojice z Verony. Zítra jich přijede 6, tedy 6 autokarů. Víš, kolik je to lidí? Co tady chtějí vidět? Že mně už není 14 a že ty už nejsi ten mladík, co mi kdysi pobláznil hlavu? No tak ve skutečnosti ona pobláznila mě, ale na tom už dneska nezáleží. A co chtějí slyšet? Pár veršů z našich úst, než dojedou k prvnímu motelu, tak už je zapomenou. Víš, co jsme? No co jsme? Ty seš a budeš Julie. A já jsem a budu Romeo. Ne, my jsme něco jako šikmá věž v Píze. Vy jste byli letos v Píze a viděli jste šikmou věž? Ne, tak to jste tedy nebyli v Píze. My jsme náměstí svatého Marka v Benátkách. Vy jste je neviděli? Tak jste tedy v Benátkách nebyli. Vy jste byli letos v Neapoli? A umřeli jste? Ne? Tak to jste tedy Neapol neviděli. A co Roma a Julie? Viděli jste je? Ne? Tak to jste tedy nebyli nikde. Podívej se po tolika letech. Po tolika staletích. A lidi nás chtějí pořád vidět. No není to krása? Ne. Po tolika letech a staletích už nemá vidět nikdo nikoho. Proč? Proč? Je to láska, která je sem vede. Naše láska, jejich láska. Láska. Ne, to je nekrofilie. No, aha. Tak, to by bylo. A jestli vás zajímá, jak to všechno dopadne, jak to ten Miroslav Horníček všechno sepsal, až do konce, tak až pán Bůh dá a zmizí ten hnusný virus, tak přijďte do divadla.
aby vám to tam i v té scéně, kterou jsem na začátku popsal, zahrajeme. A rádi? No samozřejmě.